Takže já zdravím všechny u nového videa a dnešní video bude vyhlášení vánoční soutěže. Všem přeju hodně štěstí, teď se to dozvíte všichni, kdo vyhrál. A předem vám chci upozornit, abyste nepsali tomu, kdo vyhraje, nějaký špatný věci nebo takovýho, protože to není moc hezký. A určitě se nemusíte ostatní bát, ten, kdo nevyhrajete, tak bude ještě hodně soutěží, takže určitě se bude ten moc zapojit i do další. A já už to nebudu nějak zdržovat a můžeme jít na to. Takže já gratuluju Luci a doufám, že si svůj dárek užiješ. Určitě se mi ozve do tohoto týdne do komentářů, jak bude vylosovaný jiný výherce. Takže do pondělí se mi můžeš ozvat. Tak všem přeju ještě jednou hezký předvánoční svátky a užijte si Vánoce, protože už jsou v pondělí, už se za 3 dny, to je úplně neskutečný, jak to letí. Zítra vyjde jedno video a v pondělí taky jedno maxi mega video a ještě možná vyjde přes víkend, nevím. Takže já se s váma se všema loučím a ahoj!